Okay.
je Pepi Páka, jo, tam si stává, nebo tak tady. Dobře další. Jeden strike, dobrý. Že by se svým povyskočil, ale ne, to je. Já jsem sám. Jedna? Hra? Thank you.
to je hra. Pavo. Můžu to domůřit tak, jo, na tu stranu. Thank you.
šanci. Hra. To je chod. Jo, taky jsem to slyšel hodněkrát. Ale kdo to byl? Hra.
ty. Zábrlý jdu vyhraje, nebo kdo se nerozsvičuje. Šup. Já jdu na první metu. Šup. Zdravě. Hra, hra. Kačko! Máme to se? Vím, že ho tam teď vypadá líp, tak no to tak je, sorry, ty vole. Strike! Ty vole, jeden strike. Tak to vypadalo taky na firma. Thank you.
že není víno. Strike him all. No. Dva strajky se bolí. Pojď Romčo, pojď Romčo. Je to tak. Bylo jít třeba trest? Jo, promiň. Kanle, pojď. Pojď, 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 poj
Třetí si bol ekonom. Vyslal na zemí, šel se šej. Valter, ha. Auto je hra. Strike. Jeden strike, jeden bol. Dobré, telefon. Bravo! Je to vás, co jste mu udělali? Nebo neudělali? Strike, hra. Jeden strike, nebo? Dva bole, jeden strike. Strike. Dva strike, dva bole. Thank you.
Čechy. Auto je hra. Bol. Čaute. Ale jak když hraje? Zajdu tady jistýka. Ještě pár bodů. Tří, tisně! Jde od vás, tisňáci, dají. Máš velké, jo? Tak to je dobře. Kdo ty? Už ale tak víš, ne, já vím, no. Už je dobře, už mu tím. Tak dá. Okay.
se stane. No, to je pravda. Valte, hra? No těch pářadů je prostě nebo. Trek. Dáváte. Pardon. A teď ještě přijeli párka slova a dál půjde. Legal. Aspoň nepřítě, to je fakt. Hra. Pojď, pojď, zaber, zaber, zaber. Hrnou, hra. Valte, Valte, první meta sej. Aha, pardon. Evel, druhá meta bal. Valte, hra. Hra. Bravo! Právě že nechybí, proto pánu. Jeden strike, jeden bol, hra. Konec zápasu. To si děláš kozy. Ty jsi ještě hrál, ale nehraju, tak jsi hrál. Kdybych hrál, tak dám klidně 40 minut. To vám stačí.
pověšit.